Úplně nevylučujeme ani scénář, to už se to ještě všechno sjede. Myslím si, že všechno je ještě možné. Zatímco závodníci vstupují do závěrečných 30 km dnešní závěrečné etapy Czech Tour. A to vedoucí trio má v současnosti pouze 23 vteřinový náskok na hlavní skupinu a na ten vůbec zbytek toho pelotonu, který v původní velikosti skýtal 137 závodníků. Už nám více než 10 závodníků z letošní Czech Tour odstoupilo, když to bylo vinou zranění, nějaké vyčerpanosti nebo nemoci. Některé týmy už dokonce jedou ve 4, to je případ australské sestavy Cage, ale v 5 je například i německá stáj Bora Hansgrohe, takže to není úplně výjimečné. V 5 je i také norský tým Uno X, takže určitě to je oslabení pro to sestavy, že nemohou už startovat v plném počtu. Na Czech Tour vlastně týmy mohou mít od 5 do 7 členů v té základní sestavě. No a vedoucí trio už se dostává do historického centra Štemberku. Táhne doleva Mats Wenzel, pozor, tam mu to podklouzlo a vidíme tam nepříjemnou kolizi jedné z těch doprovodných motorek. Vím, že se nikomu nic nestalo. No, tady už si závodníci vlastně vyzkouší průjezd vlastně dnešním finišem, kdy budou za nějakých, dejme tomu 40 minut bojovat ti nejlepší o vítězství. Vidíme tady tu cílovou čáru, ten cílový prostor. Momentálně se ale Mats Wenzel, Andrej van Puk a Lukáš Kubiš vydávají teprve do toho prvního ze 4 kol.